Jaká je moje sestava nejoblíbenějších hráčů? Minule dělal video Vilko o jeho oblíbených hráčích a protože jste chtěli vidět i moji sestavu, tak se na ní podíváme dneska. Akorát s tím rozdílem, že zahrnu pouze aktivní hráče. Nebudu brát teda v potaz kteří už kariéru skončili, jako je třeba Evra nebo Vidič, protože v mojí sestavě by se 100% objevili, ale já budu vybírat pouze aktivní fotbalisty. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalny tradičně TV. Začneme brankářem, na kterého jsem vybral Edersona. Když přicházel do City, tak jsem mu popravdě ani moc nevěřil, protože jsem ho znal jenom z videí a přišel za fakt jako ranec peněz. Navíc bylo to portugalská liga Benfica. Jo, nebyl tak úplně prověřený třeba evropským fotbalem, ale od Úvodu od prvního zápasu je fantastický a jasně občas udělal chybu, ale osobně jsem nikdy neviděl golmana s lepší kopací technikou a získal si mě tím, že je speciální, je absolutně speciální a já reálně věřím, že by klidně mohl hrát i v poli. Snad to tam třeba Guardiola někdy aspoň v přáteláku na chvíli nasadí, protože bylo by to fakt zajímavý sledovat, jak by Ederson hrál třeba v záloze. Jo? Myslím si, že takový post Fernandína nebo, nebo Davida Silvy by mu mohl sedět na jednom z těchto dvou postů. Spíš ten Fernandína, ale jo, je to zase něco, že on dokáže tvořit hru a a bylo by to hodně zajímavý, protože golmani přece jenom nehrajou pravidelně, nebo ne, prakticky ne pravidelně, ale nikdy. Takže už se tohle řešilo s Noerem, ale podle mě, co se týče Edersona, tak on je úplně někde jinde než Noer, co se týče práce s míčem. Takže možná takový point pro Pepka, jestli to nechce třeba zkusit v předsezónní přípravě. Pravého beka v mém oblíbeném týmu nemůže hrát nikdo jiný než Van Bisaka. Pravý bek Crystal Palace, sympatický mladíček, si mě získal až během letošní sezóny, ale způsob, jakým vletěl do letošního ročníku, mě úplně ohromil. Neunavně létá po pravé lajně. Z mýho pohledu je to nejlepší pravý bek ligy, co se týče bránění. Podle mě směrem dozadu nemá v premiérlí konkurenci a zároveň dokáže kvalitně podpořit taky útok. Tam samozřejmě najdeme i lepší hráče, ale směrem dozadu je absolutní monstrum a sám jsem zvědavý, kam v létě půjde, protože je to prostě top hráč a já neočekávám, nedávám tomu ani 1%, že by zůstal v palas i v příští sezóně, fakt tomu vůbec nevěřím. První stoper bude Diego Godin z Atletica Madrid a jeden z hráčů, které obdivuju už extrémně dlouho. Dlouhodobě je to pro mě, nebo respektive to byl pro mě jeden z nejlepších stoperů na světě, nebo ten úplně nejlepší, ale momentálně už to tak není, předskočil ho jiný velikán, ke kterým se ještě dostaneme, ale Godín je pro mě i typ hráče, který skoro nejde nemít rád, protože není to žádný zákeřný hovado, přestože hraje velice důrazně a tvrdě, ale ne za hranou fair play, což se mi na něm hodně líbí a Teď to vypadá, že jeho kapitola v atletiku je u konce a v létě odejde zdarma jinam, což je obrovská škoda, ale kdokoliv ho získá, tak to bude, tak to bude mega jackpot a obrovská posila pro daný klub, protože prostě získat Godina zadarmo, tomu se nedá říct jinak než jackpot. Druhý stoper v mé oblíbené sestavě by byl už nepřímo zmiňovaný hráč, konkrétně Virgil van Dijk z Liverpoolu. Momentálně nejlepší stoper na světě, který už v sousentnu hrál skvěle, ale ani zdaleka nebyl na takové úrovni, jak ho můžeme vidět dneska v Liverpoolu. Je to naprostý zvíře, lídr, ale podobně jako Godin, hraje v duchu fair play, takže u ní nemusíte očekávat nějaký zákeřnosti a lokty a podobné věci. Jo, a tohle se mi na nich na obou líbí a proto se mi i vybral do téhle sestavy, že jednak jsou top, ale zároveň dokáží hrát tvrdě, ale pořád na nějakým, nějakým způsobem nechtí to útočníka umyslně zranit a používat nějaké věci, které používají hráči, který, o kterých víte, že já je prostě nemám úplně moc rád. Oni dokážou útočníka nakopat, jo, a bolí to toho útočníka, ale všechno je to bez zbyteční agrese. Takže asi tohle je jako jeden z hlavních důvodů, proč jsem vybral právě Godina s Van Dijkem na stopera. No a levý Bek bude překvapivě také z Liverpoolu, ale já mám prostě rád zajímavý příběhy a jedním z nich je bez sporu také Andy Robertson. Skotský levý Bek přišel pod klopa z halu za 9 milionů liber, což se teď zdá jako naprosto směstná částka nebo cena, ale já už si ho Pamatu z tehdejšího halu, protože jak on, tak El Mohamady na druhé straně na mě udělali pozitivní dojem a říkal jsem si, že tohle jsou hráči, kteří nemají prostě v druhý lize co dělat. Oba dva kvalitní beci, i když hráli i často wingbacka, ale od té doby, co přišel do Liverpoolu, nebo respektive v momentě, kdy přišel do Liverpoolu, tak jsem si nebyl úplně 100% jistý, jestli tohle je ten hráč, který by mohl vyletět v nejlepšího beka na světě. Respektive jsem tomu vůbec nevěřil. Jo, a spíš jsem se přiklánil k tomu, že je to sice kvalitní hráč, a mohl by hrát, dejme tomu, i v těch kvalitních, i těch top klubech, ale úplně asi ne tu hlavní roli a... a takhle, na jednu stranu to bylo ovlivněné i tím, že prostě Liverpool v minulosti koupil Downinga, Kerola a podobný hráče, zkrátka nutně Brity, nebo konkrétně Angličany. Opak byl ale pravdou a Robertson vyletěl neskutečně a směrem dopředu je úžasný, směrem dozadu je taky skvělý. Prostě je to takový ten typ hráče, který ho asi snad nejde mít nerad. Nejde s ním mít zkrátka nějaký jako problémy, že je to třeba hráč, který byste neměli rádi, protože na hřišti nechá duši a i když můžete fandit jeho rivalovi, tak prostě Robertsona musíte mít rádi a. Jak jsem řekl, mám rád podobné příběhy, ale Teďka už konečně se přesouváme na moji oblíbenou pozici, což je záloha. Nejradši bych zde vybral 20 různých záložníků, nebo kdyby to byl žebříček, můžete si být jistý, že by to byla velká převáha středních záložníků, že to je prostě můj oblíbený post, znám ho nejvíc, rozumím mu nejvíc a vlastně prostě mě nejvíc baví, ale jsem trochu omezený tím, že je to sestava, takže spoustu oblíbených hráčů jsem musel vynechat. Hned v úvodu můžu říct, že v sestavě nebude Fernandinho, přestože ho mám extrémně rád, ale na Kanteho prostě nemá nikdo a on v téhle sestavě nesmí za žádnou cenu chybět. Prostě sestava, moje oblíbená sestava bez Kanteho by nedával vůbec žádný smysl. Zkrátka Kante Song je nejvíc a extrémně pozitivní hráč, na který ho nedám dopustit a asi první hráč v téhle sestavě, ke kterým mám fakt hodně, hodně blízko. Obrovský sympatiák, pozitivní člověk, fantastický fotbalistka, zkrátka N'Golo Kante je naprosto unikátní a v prážovou sestavě nikdy nesmí chybět N'Golo Kante. No way prostě je to frajer. Výčtem mých velkých oblíbenců budeme pokračovat, protože v záloze bych fakt nejradši vybral mnohem víc hráčů, ale ani Pogba tady chybět prostě nemůže. V některých případech mě sice vytáčí svojí laxností a že to toho nedává úplně všechno, ale právě Pogba je přesně osobnost, kterou miluju. Extravagantní, sebevědomý člověk, kterého spoustu lidí nemá rádo, protože je jiný než dejme tomu nějaký takový ten průměr, že se všichni chovají tak nějak, dejme tomu podobně. Pogba je prostě jiný, takže se v něm dost často i vidím a je to jeden z mých velkých vzorů. Taky naprosto unikátní člověk i fotbalista a hráč, na kterýho taky prostě stejně jako na Kanteho nedám dopustit, když je ve formě nezastavitelný a nejlepší na světě, co se týče jeho postu. Bohužel nemá tak vyrovnaný výkony, bla, bla, bla nebudu ho teď kritizovat, ale v momentě, kdy předvádí ty svoje top výkony, tak na ní nemá nikdo, jakože Prostě vůbec nikdo. Ale to nic nemění na tom, že i přes ty nevyrovnaný výkony a občasnou laxnost, tak je to jeden z mých nejvíce oblíbených hráčů a prostě Pogba je Mega Fryer. <laughs> no. A hráčů, který bych já tady vybral, by bylo fakt spoustu, spoustu a stejně jako Fernandinho, tak mi tady extrémně bude chybět i Isco, protože to je hráč, který ho milu sledovat, jeho práce s míčem, to je prostě něco fantastického, ale místo ní dostane přednost jiný genius a konkrétně Andres Iniesta. Za mě bůh kontroly míče a ladného pohybu s kulatým nesmyslem u nohy. U žádného fotbalisty nevypadá vedení míče a dribbling tak stylově, jako právě u Uniesty. On je pro mě mnohem větší a důležitější symbol než je šavy. V jeho podání vypadá fotbal fakt jako úplně jednoduše a zároveň dokonale. Jo, Pogbu nebo Kanteho bych chtěl potkat více osobně, to je asi je dva, ať už to je Pogba nebo Kante, tak tyhle dva borce bych chtěl fakt potkat osobně, pokecat si s nima, ale s Iniestou by si chtěl zahrát fotbal víc než s kýmkoliv jiným. Zkrátka přihrávat si s takovým hráčem musí být naprostej požitek a v neposlední řadě je to velký sympatiák a hráč, na který ho taky nedám dopustit. Říkám to už po třetí řadě, ale zkrátka záležníci jsou moje srdcovka a tyhle tři hráči extrém prostě. To, že Iniesta odešel z Barcelony jsem olitoval a viděl jsem samozřejmě i tu jeho rozlučku, no bylo to takové dojemné a myslím si, že vůbec nemusel odcházet ani, ani náhodou, mohl tam v pohodě zůstat pořád na to Iniesta má a takhle geniálních fotbalistů je malinko, teď už sice kariéru dohrává v Japonsku, ale pořád se jedná o aktivního fotbalistu, takže jsem využil toho svého pravidla, že je aktivní fotbalista a přestože nehraje v Evropě v top pěti ligách, tak jsem ho jsem zařadil, protože Iniesta prostě nemůže chybět geniálních hráčů není zas tak tolik nebo respektive jako Iniesta není nikdo jakože vůbec nikdo. Pozici podrotového hráče v mém oblíbeném týmu zaujme Leo Messi fotbalový bůh, technicky naprosto dokonalý hráč, který umí všechno. Umí driblovat, tvořit hru i dávat góly. Většinou i top hráči mají pouze jednu, maximálně dvě z těchto vlastností. Ale Messi je asi jako jediný na světě vlastní všechny tři. Minimálně mě teďka jako nikdo jiný nenapadá. No a samozřejmě je to jeden ze dvou nejlepších hráčů v současnosti i historie. Nechci tady chodit do úplné minulosti a srovnávat ho s hráči, které jsem nezažil, ale pokud porovnám ty, které jsem zažil, tak Messi je jeden ze dvou nejlepších. Famozní a jsem extrémně vděčný, že jsem ho mohl sledovat naživo. Jo. Několikrát jsem litoval, že jsem nezažil George Besta a nikdy jsem ho neviděl hrát aspoň v televizi, protože on je pro mě obrovská legenda a mrzí mě, že už ho naživo nikdy bohužel neuvidím. Ale Messiho jsem viděl naživo několik let, prostě sledoval jsem ho pravidelně a je to, je to něco speciálního, ale zároveň jsem měl i ten, to extra štěstí, že jsem ho viděl i ži, naživo na stadionu, což je něco, čehož si extrémně vážím a je to jeden z těch největších asi suvenýrů, který jsem nazbíral v tomhle životě zatím a dokonce mi si dal gola, byl jenom pár metrů ode mě, celýho zájezdu mám i vlog na osobním účtu, takže mrkněte klidně na to, je to, jmenuje se to, že jsem byl asi 10 metrů od Messiho, nebo něco takového, práže originál, mrkněte na to, ale je to stoprocentně zážitek, na který jako nikdy nezapomenu, protože být pár metrů od Messiho je něco hodně speciálního a na to se prostě vzpomíná. V útoku začnu jeho věčným konkurentem Christianem Ronaldem. On je hráč, který mě přivedl k fotbalu a fandění. Nikdy nezapomenu na Euro 2004 a mladýho kluka v portugalském dresu, kterého jsem předtím nikdy neznal, nikdy jsem ho neviděl, ale okamžitě mě upoutal svýma přešlapovačkama a technickýma trikama. Je to 15 let zpátky, byl jsem ještě děcko, kterýmu nebylo ani 10, ale začínal jsem pomalinku vnímat fotbal. Samozřejmě jsem fotbal už sledoval dřív a znal jsem Beckhama a podobní hráče, ale až tehdejší Euro v Portugalsku byl takový hlavní moment, kdy jsem začal fotbal vnímat více a začal jsem i pravidelně, samozřejmě ne úplně každý zápas, nebylo, nebyla Premier League tehdy úplně všude, ale chodil jsem, pamatuju si, že jsem chodil do sportbarů a dával si tam limonádu a sledoval prostě zápasy Manchesteru, protože tam hrál Ronaldo. A tohle bylo takový to první, kdy jsem narazil na fotbal a začal jsem, nebo nebyl to první, kdy jsem narazil na fotbal, ale když jsem ho začal sledovat víc. Momentálně je Ronaldo sice lepší fotbalista, efektivnější a celkově vyspěl a neustále mě udivují jeho výkony ve velkých zápasech, nestačím se divit, co i v tolika letech předvádí, ale herním stylem jsem ho měl radši v Manchesteru stále ho mám extrémně rád, patří k mým nejoblíbenějším hráčům a stejně jak u Pogby miluji jeho osobnost. Je sice jiný než Pogba, ale hrozně mě baví jeho sebevědomí, částečná arogance, která ve finále je jenom obrana proti tomu světu venku, ale především, co mě na něm baví nejvíc ze všeho, je nekonečná touha vyhrávat a obětovat pro vítězství úplně všechno. Zároveň je to pro mě společně s Messim jeden ze dvou nejlepších fotbalistů současnosti i historie. A dal jsem sám sobě úkol, že ho musím v příští sezóně vidět naživo. Ať to stojí, co to stojí, prostě musím ho vidět naživo. Extrémně bych si vyčítal, kdybych ho ani jednou neviděl hrát prostě na vlastní oči, takže v příští sezónu není otázka jestli, ale kdy a určitě uděláme i společný zájezd, takže kdo budete chtít, budete moci jet s náma na Juventus a nebo možná na Portugalsko, uvidím ještě co budu chtít víc. Možná i to Portugalsko by pro mě bylo taky víc emotivnější, protože faním Portugalcům. Ale tuhle sezonu ho určitě ještě musím stihnout, a, nebo respektive, tuhle sezonu už ho nestihnu, ale tenhle rok ho určitě ještě musím stihnout, to znamená, že se bude jednat o první polovinu sezóny. To je pro mě absolutní priorita. No a kolegu v útoku mu bude dělat talentovaný mladík z Manchesteru Marcus Rashford. Vždycky jsem měl lepší vztah k hráčům, kteří vyšli z akademie Manchesteru, protože jsem je bral jinak, více osobně a přestože jsem Rashforda na rozdíl od Pogby nebo Morrisona v rezervě nesledoval, tak je to přesně ten typ hráče, který ho jako fanoušek Manchesteru musíte mít rádi. Kromě toho, že je to talentovaný fotbalista, tak nikdy nevypustí jediný souboj, je to dříč a hráč, který na hřišti nechá duši a zkrátka taky nemůžete nemít rádi. Jo. Jsou zkrátka hráči, u kterých máte jenom radost, už když je vidíte v sestavě a Rashford je jeden z nich. Není dokonalý, nedává tolik gólů, kolik by měl, ale nikdy nic nevypustí a zlepšuje se a to jsou věci, které já dokážu ocenit a pro mě je Rashford taky jeden z těch nejoblíbenějších. Tohle teda byla moje sestava, složená z těch nejoblíbenějších hráčů, které mám já osobně nejradši a Opřímně, v obraně jsou hráči, ke kterým mám méně pevný vztah, ale přesto je mám nějakým způsobem rád. Každopádně od kam toho výše jsou pro mě všichni speciální a nedal bych na nikoho z nich dopustit. Jo. Takže asi tak, napište mi vaši sestavu, jaká by byla vaše oblíbená sestava a proč byste tam třeba některý hráče dali, kdo je váš nejoblíbenější hráč a tak dále. Napište mi to do komentářů, ať tam mám něco zajímavého a mám co číst. Pro dnešek je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.